Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tu máme další díl ze série Uloveno. V sérii Uloveno ukazuju vždycky Harry Potter věcičky, které jsem ulovila za předchozí měsíc. Vždycky se snažím, aby to bylo 7 věcí. Občas to přešvihnu, hodně přešvihnu, ale občas se mi to ani nepovede. Tentokrát jsem se ale do toho trefila a máme tu 7 věcí ze světa Harryho Pottera. Objeví se tu značka Loungefly, Novel Collection, ale i vaše oblíbené Funko Pop figurky. Jestli mě ještě neznáš, tak jsem Easy a přináším vám videa ze světa Harryho Pottera. Jestli by si chtěla můj merch, tak se mrkni na chapadlák.cz a tam objevíš plátěné tašky, klíčenky a podtácky. A už se můžeme rovnou vrhnout do videa. První věc, kterou jsem si za minulý měsíc pořídila, tak je tenhle ten nádherný batůžek od značky Loungefly. Tady vidíme takhle, tady máme ukázáno Loungefly, má nádherný zip. Tady máme Harryho s mandragorkou, vepředu je mandragora, obří, a tady dole mám psáno Hogwarts. Nejlepší na tom je, že je to malá kapsička, kterou si můžeme vytáhnout a tada, objeví se nám tam celá mandragorka. Kapsička teda vypadá takto, z druhé strany nic nemá. A když se podíváme dovnitř té malé kapsičky, tak v té malé kapsičce se nachází stejný potisk, jako je v batohu, ale ten potisk vám spíš ukážu v batohu, protože tady není moc vidět. Když vrátím teda kapsičku zpátky do kapsy, skvěle tam zapadá a podíváme se dovnitř. Batůšku je jednolitá velká kapsa a pak je tam taková maličká na zip. A koukejte na ten potisk. Všude jsou popky Golden Tria, jak mají na sobě bylinkářský hábit. Celý to vlastně zapadá do mrziborské koleje, jak jsem říkala, tady to chytátko máte úplně stejné, je to Funko Pop figurka Harryho Pottera s mandragorou v ruce. Je to nádherný batůžek, krásný barvy, která se jen tak nezašpiní. Já jsem strašný čuně, takže jsem ráda, že jsem ulovila něco takového. Druhou a třetí věc, která bude v dnešním haulu, Harry Potterovském haulu, tak jsou dvě trička. Pořídila jsem si tričko, kde je znak z Miozelu. Vypadá to jako vyšívané a vypadá to tak trochu vánočně. Když se podíváte na to blíž, tak to vypadá jako kdyby to spíš bylo pletený než vyšívaný. To bude to správné slovo. Je to pogumovaný potisk. A druhé tričko, které jsem si pořídila, tak vypadá takto. Máme tam měsíc a tady máme Hagrida na motorce. Což mi přišlo hrozně pěkný a je to hlavně černý tričko, takže když budu velký čuně a něco na to kydnu, na ten potisk, tak to i můžu setřít, což je fajn. Uloveno za únor budou tři popky. Jako první, kterou jsem ulovila, tak je tenhle ten nádherný Tom Riddle v sépiové. To znamená sépiová barva, máme ho jako vzpomínku. Vy asi už nejspíš víte, že mám i tu druhou figurku, která je v barvě. Takhle by vypadal, kdyby byl v barvě, mám ho tamhle mezi ostatníma figurkama, ale tenhle je teda v sépiové barvě jako vzpomínka z deníku Toma Riddla. Musím říct, že tady ta figurka se mi líbí asi mnohem víc, než když je v té barvě. Je to takový autentický k tomu filmu i k té knížce a je super, že na tom Hobbitu má ještě znak bradavic. Není tam kolejní znak. Vypadá to pěkně. Jako další figurku, kterou jsem si pořídila, tak je Harry Potter číslo 10. Je to teda Harry Potter, když se přihlašoval do turnaje tří kouzelníků, je to z jednoho toho úkolu, myslím, že z toho posledního dokonce, když procházeli bludištěm, má na sobě červeno-černý tričko a na tom tričku je zase znak bradavic barevnej. Myslím, že se tahle ta figurka, já nevím, mně se moc nelíbí, ale říkala jsem si, že by bylo fajn doplnit do sbírky, protože už mám i Cedrica Diggoryho a tady z těch figurek, které jsou teď na druhé straně, tak už mi chybí jenom Albus Brumbal, 15. Jinak mám všechny. Jo, a tady je Ron Weasley, kterýho samozřejmě nemůžu vůbec sehnat. To je v plesovém. Kdybyste náhodou se někdo zbavoval Rona Weasleyho v plesovém, můžete mi dát vědět. Tady tu figurku a spoustu jiných věcí, třeba tu další, kterou vám ukážu, tak jsem si pořídila na Pottershopu a přišel mi takhle nádherný plakátek. Chtěla jsem říct pohled, ale pohled to moc není, protože z druhé strany máte napsáno děkujeme za objednávku a další věci. Máme tady šestou věcičku a to je věc, kterou jsem si pořídila k výročí tady na YouTube a je to Felix Felicis z Noble Collection. Zase tady máme stejný poklop, jako byl u Nápoje lásky. A vypadá takto. Je teda prázdnej, což mě trošku překvapilo, že tam aspoň nenalili třeba vodu obyčejnou. Je tam korek, lahvička je taková zvláštně duhová, ale vypadá to moc hezky u ostatních ze sbírky.
A teď je tu poslední věc, která je mega moc obrovská. A si budete říkat, easy, to ani není Funko Pop figurka. Je. Je to ta největší Harry Potter figurka, která vůbec kdy vyšla. A je to obrovský Harry Potter. Jo, koukejte na to. Má obrovskou hlavu, dvakrát tak velkou jako já. Jo, Hervika, je taková rostomiloučka. A tady ten Harry Potter je teda mega obrovská figurka. Když se na něj podíváme detailně, tak má krásně udělaný vlasy a když tak přemýšlím, kdyby takhle vypadaly všechny figurky, nebo bych si je nějakým kouzlem mohla zvětšit, tak vám je vždycky můžu pak ukázat do detailu. Má skvěle propracovanou šálu, ta Hervika je super, trošku mě vadí tady ty gynekologické rukavice, které na sobě má, ale když jsme teď koukali na maraton filmu, tak jsem viděla, že tam ty rukavice opravdu měl ve filmu. Je dobrý a hodně se mi líbí teda v poličce. Nečekala jsem, že se mi bude až tak líbit, protože jsem ho neustále odalovala, myslím tu koupi, a nakonec jsem si řekla, jo, easy, musíš si ho pořídit, než bude úplně vyprodaný. Takže máme tady takovýhle obrovskýho Harryho Pottera. Chci se vás zeptat, jestli byste chtěli video, kde bych vám ukázala rozdíly mezi velikostma, jak jsou veliký malý, maličký, úplně klíčenky a tak. Takže mi určitě napište dolů do komentářů, jestli by se vám takový video líbilo. Co jste za měsíc únor ulovili vy? Určitě mi to můžete napsat do komentářů. Jestli jste nic neulovili, tak se vůbec nic neděje. Budu moc ráda, když mi do komentářů třeba napíšete, která věcička se vám tady z těch líbila nejvíc a nezapomenete připsat, jestli byste chtěli porovnávací video Harryů. Děkuji moc krát, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, tak mi tam hoďte like. Budu ráda i za tvůj odběr, pokud mi ještě neodebíráš a budu se na vás těšit u dalšího videa. Oh.